Tak čau, tady jsou naše nové zprávy. Na těchto kolejích srazil strojvedoucí lokomotivy z německých drah psa na kolejích. Můžete tu vidět celou řadu hasičských vozidel. A pak tu můžete shlédnout i, jak tady policajti stráží vjezd na druhou část kolejnic. Tak můžete tu vidět, jak se tu musí kamion otočit, protože, jak vidíte, můžou sem jen hasičská vozidla, protože tu ta záchranná akce, takže tu se můžou jenom záchranná vozidla, jako jsou hasiči, policajti. Tak ahoj.